Tak, já vás tady všichni vítám, dobrý den. Mé jméno je Chris Serafí. Já mám takový zvláštní jméno, protože já jsem žila dlouhodobě v zahraničí a cestovala jsem takhle po zemích a sbírala jsem know-how o tom biohackingu, co lze vlastně všechno hacknout. Takže dnešní přednáška bude zajímavá, protože vy se dozvíte, v jakých dimenzích co můžete vlastně hacknout. Hacknout je svým způsobem slovo, který, jak ho jako přeložit, no. Představte si například, jak máte počítače a máte ty hackery, jo? Oni vám tam dávají viry. A toto je přesný opak. Tady hackneme to, aby jsme viry neměli. Jo? Takže takhle by se to dalo asi vysvětlit jednoduše. A jinak já vás tady ještě jednou moc vítám. A jinak jsem ještě chtěla říct, že ten biohacking, o kterým se dneska budeme bavit, tak je hlavně o tom, abyste získali takovou sílu. Sílu a motivaci, že můžete změnit naprosto téměř cokoliv, když tam dáte ten záměr. Samozřejmě pokud je to nějaké onemocnění už na nějaké fyzické úrovni, jako hlubší, tak je to teda velká výzva, ale znám i lidi, kteří si vyléčili i přerušenou míchu. Takže já věřím, že je možné téměř vážně cokoliv. Tak, ještě vítám další příchozí. Tak, a teďka, o čem se tak budeme dneska bavit? Biohacking funguje, dá se říct, v 6 dimenzích. Ale já vám to ze všeobecním na 3 dimenze. První je, že můžete hacknout něco, co se týče těla. Jo, něco, co se týče těla, ale i fyzické dimenze. Druhé je něco, co se týká právě naší mysli, našeho mindsetu, našich emocí. A třetí je zase nějaký rozvoj vědomí a také něco, kdy budete pracovat s vaší energií. Jo? Takže tady bych to dovysvětlila, že je zajímavé, že kvantová fyzika již dokázala, že je všechno energie, jo? Že my tady vidíme ten stůl a můžeme si jako na něho sáhnout, jo? On je vlastně tady, že? Ale ve výsledku na určité kvantové úrovni je to jenom vlastně energie. A to je právě krásný si to zvědomit a takhle s tím pracovat. A já vždycky říkám, že pokud řešíte nějaké životní výzvy, ať je to na fyzické úrovni, mentální úrovni nebo na úrovni té energie, tak myslete na to, že všechno tady v tomhle matrixu je neutrální. To, že my to vnímáme nějakým způsobem, tak to je o našem nastavení mysli, které my máme, že to nějak vnímáme. A to nastavení vzniká na základě nějaké zkušenosti, na základě toho, kde jsme vyrůstali. Takže výhoda je, že pokud je to teda neutrální, tak je také možné, že si to můžete zpracovat, aby se z toho stalo místo toho negativního třeba něco pozitivního. No a dávám nějaký i konkrétní samozřejmě v průběhu příklady. Takže když si to vezmete, tak jsou to 3 dimenze a ona se každá dělí na další 2. Takže ta první ještě jednou je ta fyzická. Tady je potřeba se zaměřit, když mám třeba nějakou výzvu životní, třeba alergie. Jo, mám alergie a nevím, jako co s tím. A teďka doktoři vám dávají ty prášky, že jo, a ono vám to nepomáhá. A teď proč vám to nepomáhá? Protože máme tady 6 doslova dimenzí, s kterými je potřeba pracovat. A když jsme ty fyzické, tak máme prostředí. Dívejte se na to, jaké máte prostředí kolem sebe. Velice důležité je si zvědomit, co přes den děláte a jakými lidmi se obklopujete a jaká je tam energie. Jestli je tam pozitivní, anebo je tam právě ta negativní. No a pokud se třeba někdo z vašich blízkých dívá často na zprávy, jo, tak asi je vám jasný, že tam úplně moc pozitivní energie nebude. No a teďka nejde o to, můžete se samozřejmě dívat na zprávy, ale jde o to, jak moc se obklopujete tou negativní energií. A tohle vysvětluju na efektu sněhové koule. Efekt sněhové koule funguje tak, že když vy třeba máte práci, kde jsou velmi negativní lidé, kde vás to opravdu nebaví a vy se tlačíte, jo, vy tam chodíte, protože potřebujete ty peníze, tak si představte, že vy tam chodíte každý den a jste tam třeba těch 8 hodin, i 9 třeba někdy, že jo. No a to je to, že vy tam chodíte pořád opakovaně, takže ono vás to pak vyčerpává. No a tady je důležité si uvědomit i to, že 5 vašich nejbližších přátel zrcadlí to, jaký máte vědomí, jako máte energii. A je potřeba si to zvědomit proto, protože čím víc negativní energie, tím víc stresu a tyhle všechny emoce zase ovlivňují to, jak se cítí naše fyzické tělo, protože je to krásně propojeno, ty dimenze jsou propojeny. Takže prostředí je první. Hlídejte si svoje prostředí, sledujte, kolik pozitivní energie tam je a kolik negativní. A pokud je tam i nějaká negativní, tak nejrychleji to hacknete tak, že si řeknete, co vás to učí. Na rovinu, fakt normálně si vezmete papír, napište si, nesnáším svoji šéfku, klidně, úplně upřímně, jo? A napište si, co mě to učí. Například mě to učí, že mám se naučit říkat ne, ustát si svoje hranice. A vy díky tomu změníte ten tok té energie, protože vy se na to už nebudete dívat negativně, vy budete mít pozitivní ponaučení a díky těm pozitivním ponaučením to budete vnímat úplně jinak. No,
Takže to je to prostředí. Takže když bych měla vám říct takovou vychytávku, jmenuje se to 3P, abyste se v tom lépe zorientovali a měli nějakou strategii, jak hacknout nějaký to onemocnění. Třeba alergie, nebo když je tam Crohnova choroba, tak to zase člověk nedokáže jakoby vyjadřovat svoje emoce, jde hodně proti sobě. A tam je potřeba si uvědomit, že ta fyzická úroveň opravdu je ovlivněna tím prostředím. Takže první P je teda to prostředí. Takže když vy víte, co vás v tom prostředí štve, pojmenovali jste si to, napsali jste si to a učíte se doslova, co vám to má přinést, třeba pozitivního do vašeho života. Vy tím můžete změnit ten náboj toho prostředí. Vy změníte přístup, a to je druhý P, takže prostředí, přístup. Přístup k té realitě, přístup k tomu prostředí. A tady je úplně super si uvědomit, že když vy dokážete jako se dívat skrze ty slova toho člověka, dokážete se dívat skrze tu realitu a najdete si, co vás to opravdu učí. Konkrétní příklad. Třeba chcete jít někam na dovolenou a teďka vaše máma vám říká, a proč jdeš tam, proč jdeš tam, je to hrozně nebezpečný a tam byl atentát a já nevím, co, viděla to ve zprávách a teďka vás prostě do vás jede a vás to štve. Proč vám říká, co máte dělat? Jo, ale to je vaše emoce. Vy jste si ho vytvořili na základě toho prostředí. Vy máte nějaký přístup, nějaký názor na to, co ona vám říká. A to vám vytváří vlastně nějaké momentální emoce, které máte. Takže je dobrý si uvědomit, že vy můžete změnit ten přístup. Vy se na to můžete dívat tak, že vidíte skrze ty slova té mámy. Vy vidíte, že ona vás miluje a že má o vás strach. Ona vás nechce buzerovat. Ona to myslí dobře. A když vy dokážete se takhle dívat i na to, když na vás váš partner křičí, nebo partnerka, a díváte se skrze ty slova, co mi tím chce říct, co je zatím, vy změníte přístup k tomu prostředí. A tím zase léčíte i svoje fyzické tělo. To je velmi důležité si uvědomit, jak jsou ty dimenze propojeny. Teď se vás takhle zeptám. Kdo z vás už se setkal s informací, že ty myšlenky, emoce, ale i to fyzično, že se to vzájemně ovlivňuje? Jo, kdo? Super, to je úplně skvělý, protože tato osvěta je velmi potřebná, vlastně protože lidi si to neuvědomují do teďka někdy. Jo? Já třeba se mi stává, že jsem takhle vysvětovala paní, že její dcera má alergie. A já říkám, no, a ona mě, takhle, ona mi říká, no Christ, jo, ale já ti ho pošlu, jo, nějaký to tam zpracuj, protože to je fakt jako šílený, ona nemůže už chodit ani ven, ty pily jí to úplně ničí. A já říkám, no ale podívejte se, já budu pracovat s váma. Té dceře je 6 let. Do 7 let se vlastně vytváří ta osobnost toho človíčka, že jo. Takže to, že ona tam má nějaký programy, který si ona nainstalovala, a to je to třetí P. Máte prostředí, přístup a programy. Ona má nějaký programy, ona nějak vnímá tu realitu. Třeba ji nepřijímá. Jsou doma konflikty, ona to nepřijímá, ona se tam dusí a vzniká jí astma. A já říkám té paní, podívejte se, já budu ale pracovat s váma, ne s vaší dcerou. A ona se jako urazila, jo, že jako, a jako proč jako se mnou, jako to spolu vůbec nesouvisí. A já říkám, ne, já vám to vysvětlím. Tady jde o to, že tam je nějaké prostředí doma a ona, ta dcera, na to reaguje, na to prostředí. A proto se vytváří ty alergie. Záleží na tom samozřejmě, jaká alergie, což probereme za chvíli, tak co to přesně konkrétně znamená, s čím ten člověk nesouhlasí. No, takže nakonec to dopadlo, takže já jsem jí vysvětlala vlastně tady ty dimenze toho léčení a ona nakonec opravdu, ta dcera, si ty alergie hekla, ale pracovali jsme s její maminkou. Takže nechci vás jako nějak demotivovat, spíš právě namotivovat. Pokud vaše děti mají alergie nebo nějaké onemocnění, tak vy to máte ve svých rukou. Je potřeba i převzít zodpovědnost za naše zdraví, za naši imunitu, za to, že máme nějaká onemocnění v naší rodině a že to opravdu lze změnit. Ale je potřeba najít ty programy. Co je tam za programy? Protože ty programy vytváří nějaké myšlenky. A ty myšlenky vytváří emoce. No a ty emoce co? Ty emoce vytváří, že nějak komunikuju, že jo? Něco řeknu třeba, co jsem nechtěla říct. No a díky těm emocím a díky té komunikaci, tak se to zase vzniká nějaké chování. A opakované chování je co? Zvyk anebo zlozvyk. Takže jestli chcete hacknout, že kouříte například, tak opět to jde, ale je potřeba najít ten program zatím. Řeknu vám krásný příklad dalšího programu. Říkala jsem to už včera, měla jsem jednu klientku, která ke mně chodila, že chce hacknout kouření. No a my se pořád hledali, kde je ten spouštěč toho programu. No a ona mě řekla, že je hrozně štve, že se s přítelem hádají, že se furt jako hádají a že to jsou takové jako blbosti, jo. Ale že si šíleně milujou a že chce to jako zvládnout, ale že se vždycky jde zapálit po té hádce. No, tak jsme šli pracovat s jejím podvědomím, to jsou takové různé techniky, kdy jdete do alfa frekvence, teďka když vy posloucháte, tak jste části v alfě, pokud mluvíte, jste v betě. To je taková to ratio, komunikace, volíte slova za sebou. No a když jdete do alfy, tak spíš jako posloucháte hudbu nebo se díváte na západ slunce. Je to takový to, kdy přijímáte informace, jste takovým víc klidu. No a my potřebujeme ale do tety. Teta je ještě taková jemnější frekvence. To je těsně před usnutím, kdy ležíte. A je vám tak jako dobře, jo? Že už tak jako ležíte a teďka cítíte, že už to tělo vůbec nevnímáte, ale naopak ještě ta mysl funguje.
tak teta je frekvence, kdy jste úplně propojeni s podvědomím a je nejlepší jít do tak hlubokého meditačního stavu a tam pracovat s těmi programy, protože jak jste propojeni s podvědomím, vy hned můžete hacknout ten program. No a tak jsme šli do té tety, jo. Tak se ona položila, lehla si tak jako na takový to lehátko. Já jsem ji jako uvedla do toho meditačního relaxačního stavu, protože jsem mimo to i NLP master coach, tak jsem využívala metody neurolingvistického programování, abych ji tam dostala, aby se ona napojila do toho podvědomí. Vždycky se musíte toho člověka zeptat, je to v pořádku, že chceš dneska pracovat na tom, že si chceš hacknout to kouření? A když vám řekne, že ne, tak vás to podvědomí tam nepustí. Tohle jsou autohypnotické techniky a lidi jako mě říkají, no jo, ale já pak budu štěkat jako pes, ty mi tam něco řekneš. Říkám, ne, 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 tak to vůbec není, ty, to podvědomí mě tam nepustí, jako když ty řekneš ne. No a ona řekla, že ano. No tak jsme pokračovali. No a já jsem ji zavedla do toho zážitku, ona se na ten zážitek dívala z vrchu, no a ona normálně zjistila, že ona jí tam napadla jako myšlenka, že on když na něj křičí, tak on jí tím dokazuje, že ji miluje. No a my jsme našli program, který mě úplně dostal. A ten program byl, pokud na mě nekřičí, tak mě nemiluje. Tenhle program mi spouštěl to kouření. My jsme ho přenastavili, úplně jednoduše. Ona byla v té tetě a já jsem jí řekla, co tě to učí? Nevím, třeba 30 po naučení a ona tím přepsala tu negativní zkušenost na pozitivní. Takže tohle je metoda, proto vám říkám, jestli tam máte nějaký programy, aspoň si to napište ve vědomí, napište si to v klidně v té betě nebo v té alfě, ale něco s tím dělejte, protože je potřeba ten rozvoj změnit to v sobě a tím se změní i vaše realita, tím se změní i to, jak se cítíte ve vašem těle. No, takže vidíte ten program, jo? Pokud na mě nekřičí, tak mě nemiluje. Říkala to její mamka, říkala to její babička. Byl to rodový program, který se táhl těma liniema a všechny ženy kouřily. Muži byli v pohodě. Takže to jsem vám jenom chtěla ukázat, protože je potřeba opravdu si uvědomit, že když chcete hacknout nějaké onemocnění, tak v biohackingu pracujeme na úrovni mysli, těla, pracujeme s naším životním stylem, ale i s naší energií. My si uvědomujeme, že tady je to opravdu všechno energie a je potřeba na všech těch dimenzích s tím pracovat. Takže já si to odložím, to ani moc nepotřebuju ty poznámky. Bychom si to ještě tak hezky zopakovali, jo? Takže máme prostředí, to analyzujeme, co nám tam vadí. Jo, ta nemoc nám ukazuje, že už nemůžem, něco nám vadí, jo? A chceme ji hacknout, že jo? Souhlasíme, ne? Kdo chce hacknout nějakou nemoc? Kdo to chce umět? Skvělý. Takže prostředí, napíšu si, co to je. Napíšu si, co mě to učí, čím nemůžu dýchat, co mě dusí třeba, jo? Pak se podívám na můj přístup k té realitě. A já to ještě vysvětluju, protože my pracujeme i s tou myslí. Máme takový úžasný plazí mozek, máme tři mozky a jeden z nich je plazí. A my máme naučené určité reakce. Máme naučené, já to říkám jako 3U, aby se zase mohli krásně zapamatovat. Takže si představte, že máte tu situaci. Partner na vás křičí. Jo, on na vás křičí a teďka vám se tam spustí nějaká ta reakce, nějaký ten přístup k tomu prostředí. No a můžou být tři typy. První je ustrnutí. To je, že stojíte a najednou nemůžete nic říct. Jo, zanalyzujte si sami, jak to máte, protože to je super se jako víc poznat a zjistit, jak to máte a co třeba máte dělat místo toho. No, takže ustrnutí je, že neříkáte nic, že jako stojíte na místě a najednou vám tam jede nějaká analýza, zavře se vám to, najednou jdete do těch emocí třeba, jo, a nechcete je vyjadřovat, tak jste v takovém ustrnutí. Druhé U je útěk. To je takový to, tak to nic, darmě se, čau, odcházím, jo, že prostě nechcete být ani v přítomnosti takové energie. Třetí je klasika. Křičí na vás, křičíte zpátky. Útok. Takže vy začnete křičet zpátky. No a to jsou tři reakce. Ustrnutí, útok nebo útěk. A teď si to vemte, že vy pořád reagujete stejně, vy jste nezměnili svůj přístup. A teďka vás život chce něco naučit. Třeba vás chce naučit, když utíkáte, že máte jít do zdravého konfliktu. A vy máte problém třeba s pletí, jo? Máte třeba exémy, jo? Nebo někdo z vaší rodiny. Ten člověk většinou má exémy, protože potlačuje svůj vnitřní vztek, on utíká před tím konfliktem, to může být jeden z faktorů těch spouštěčů. A zároveň neumí se postavit sám za sebe. Protože úroveň jako pleť je i nějaká sebeláska, přijímání reality. A ten člověk by si měl stoupnout do své síly a jít do toho zdravého konfliktu ve stylu, že to řekne hezky. Jo? Nemusíte na něho řvát, jo? Můžete volit nějakou diplomatickou komunikaci. A hlavně se postavit sám za sebe, ustát si ty hranice, mít se rád natolik, že řeknete hele a dost, takhle ne. Jo? A to je potřeba se naučit, protože my se potlačujeme a potom vlastně tady ten vnitřní tlak, ten stres ovlivňuje náš imunitní systém. Náš imunitní systém, protože třeba nemáme úplně dobrou výživu, nemáme doplňky stravy a podobně, tak pak má problém, hlavně ten imunitní systém, tak jistě víte, že souvisí se střevama. Takže máte třeba problém
se svým vlastním střevním mikrobiomem. Takže já vždycky doporučuji na té fyzické úrovni, ať se lidi aj koupí nějaké vitamíny. My máme úžasnou firmu www.marketzdraví.cz, troška reklamy nikdy neuškodí. A tam právě si můžete nakoupit třeba úžasný probiotika, anebo jít tady do stánku Vital Vibe, tam máme další probiotika a podobně. A poladit si trošku i ty střeva teda. Jo? Takže vlastně ten stres způsobuje, že máme nějaký fyzický problém nebo problémy s imunitou. A já bych to ještě ukázala třeba na covidu, jo. Tam šlo krásně vidět, co je covid. To je kolektivní nevědomí, že my děláme věci proti nám, my děláme věci, co nechceme. My se dusíme v našich realitách a na kolektivní úrovni se nám tady zmotní covid, protože my sami se někde dusíme v těch našich životech. A když ke mně klienti s tím chodili, tak já jsem říkala, hele, a kde se ty dusíš? Co bys chtěla dělat? Co je tvoje vášeň? Jo, to je potřeba si uvědomit. Jo, takže pokud, když se vrátím k tomu konfliktu v tom partnerství, pokud vy utíkáte sami před sebou, vy utíkáte i v těch konfliktech, tak změňte svůj přístup, změňte svoji reakci. A teď jak ji změnit? Máme tři U, že? Takže pokud jste doteďka utíkali, tak pojďte do toho zdravého útoku. Já to nemyslím jako negativně, ale ve smyslu, abyste se postavili sami za sebe. A hlavně, když už do toho konfliktu půjdete, neříkejte tomu člověku, ty mi něco děláš. Na rovinu, on vám nic nedělá. Děkuji. On vám nic nedělá, tam jde o to, že vy máte pocit, že on vám něco dělá, protože máte nějaký program. A teď to nemyslím vůbec negativně, jo? Je potřeba si to zanalyzovat a říct si, aha, jestli je to teda neutrální, tak co mi to tam spouští? A teď třeba zjistíte, že nesnášíte konflikty proto, protože vaši rodiče se třeba doma hádali. A vy jste si řekli, že tohle teda ne. Takže vy proto utíkáte z těch konfliktů, protože se vám tam spouští program z dětství. Takže ten zdravý konflikt by vypadal asi tak, že mu řeknete, podívej se, můžete volit tu diplomatickou komunikaci. Já mám pocit a vidím to tímto způsobem, ale tím neříkám, že ty něco děláš, ale mám pocit, že. A vlastně vy to dokážete jako říct tak dobře, že ten člověk se na vás nenaštve a on se uklidní. Jo, to si zase můžete určitě i vygooglit nějakou diplomatickou komunikaci, nebo se můžete přihlásit k nám na kurzíky. Já jsem tady mimo jiné za svoji vlastní firmu Fractal People a my učíme lidi právě, jak pracovat s myslí, s tělem, s duchem, učíme, jak rozvíjet své vědomí, učíme právě o tom biohackingu a učíme právě, jak jít do zdravého konfliktu. Jo, takže změňte tu strategii. Místo útěku zvolte třeba něco jiného. A nebo jenom mlčte, nic neříkejte. Jo, jestli to dokážete, teda je to výzva a já vás vyzývám, že to dáte. No a pokud zase třeba jdete do toho útoku, tak zvolte zase jinou strategii, například, že jenom jste tam v té přítomnosti a jenom máte tam to jakože ustrnutí, ale ne ustrnutí, prostě jste tam v klidu. Protože zase vás to třeba učí, že na to máte přestat reagovat, protože jistě znáte, že co jakoby podporujeme, na co se soustředíme, tak to roste. A funguje to krásně třeba, když nesnášíte konflikty, nebo nesnášíte lháře, tak vy to na nějaké úrovni vlastně přitahujete. Že to, co nesnášíme, to taky přitahujeme, že jo? Protože my se na to soustředíme. No a samozřejmě máme tady nějaký zákon přitažlivosti a máme další zákony ve smíru, o kterých též učíme. Ale důležité je si uvědomit, že to není jenom o té energii, je to i o mysli. Máme mozkovou strukturu, retikulární aktivační systém. Tato mozková struktura podvědomě vyhledává to, na co se soustředíme. Je to náš vnitřní kompas. A tím pádem, pokud já se soustředím na to, že nesnáším lháře, tak je furt potkávám. No a právě, že samozřejmě mě nechcem potkávat, že jo? Tak si řekněte, co chcete místo toho. Jo, řekněte si třeba, ráda nebo rád bych potkával upřímné lidi. Jo? A díky tomu změníte to RAS, na co se soustředí, a najednou začnete potkávat víc upřímné lidi. Takže tohle doporučuju, protože je to fakt důležité vědomě řídit váš retikulární aktivační systém a zároveň spolupracovat tady s energetickým systémem, můžeme říct, kde vesmíru, a pracovat se zákonem přitažlivosti. Tak, takže to by bylo teda k tomu přístupu, k tomu prostředí. No a když se ještě vrátíme teda k těm dalším fyzickým aspektům, s čím lze pracovat, abyste třeba hekli nějaké to onemocnění, tak jak jsme říkali, vnější prostředí a vnitřní prostředí. Takže vnitřní prostředí, teď jak je podstatné. A to už jsem vám řekla, že jo, pracujte s tou imunitou, polaďte si váš střevní mikrobiom, i váš kožní mikrobiom. Tady máte další úplně jiný, vlastně i vlasový mikrobiom, ono je toho spoustu. Ale já vás tady nechci zatěžovat tady těma termínama. Když se stavte za náma na stánek Vital Vibe, já tam budu, můžeme vám poradit, co přesně vaše tělo potřebuje na to, abyste hekli ve vaší rodině nějaké onemocnění. A nebo kontaktujte přímo mě ve firmě Fractal People a můžeme vymyslet i nějakou spolupráci. No a teďka s tím vnitřním prostředím. Je dobré občasně zařadit třeba nějaký detox. Jestli jste už o tom, slyšeli jste o detoxech? Někdo už? Super, děkuju. No, tak ty detoxy,
můžou být různé. Já doporučuji určitě, napište si totální detoxikace od Malachova. Protože tady, já jsem žila jednu dobu v ekokomunitách v Rusku, no oni se tam dožívají přes 100 let a jsou tak vyladění a tam jsem se naučila hodně o biohackingu. Oni mají všichni ty ženy takový nádherný dlouhý vlasy, protože oni mají speciální strategie na to, jak pečovat o vlasový mikrobiom. No a nebo je tam krásné, že ty lidi méně stárnou a bylo zjištěno, že méně stárnou proto, že oni nejí jako vůbec maso. No a my jsme se jako na to posvítili na základě nějakých studií a opravdu jsme zjistili, vybírejte si, když si maso jíte, tak kvalitní maso z domácího chovu. Protože jakmile to kupujete v Albertu a vy nevíte, odkud to maso máte, tak si uvědomte, že tam můžou být nějaký hormony, které vám můžou zase narušovat vaši imunitu. Mnohokrát se stávalo, že když lidi si potřebovali heknout třeba nějaký závažný onemocnění, tak museli být na dietě bez masa. Jo, takže opravdu, pokud maso jíte, tak vybírejte to kvalitní a pokud ne, tak vám gratuluji. Já jsem třeba 10 let vegan, ale zase polaďte si to správně, ať máte protein, ať opravdu víte, že musíte doplnit B12. Vitamíny, minerály, je potřeba to fakt jako řešit vědomě. Takže to je to vnitřní prostředí. No a ty detoxy, tak tam je takový postup. Začínáte detoxem střev, potom pokračujete detoxem jater a pak až ledvin. Jestli si děláte detox jater, protože třeba to máte jakoby dáno rodově z vašich generací, že tam byly nějaký problémy s játrama a vy tomu chcete předejít, nebo jste třeba hodně pili v minulosti, tak si uvědomte, že vy musíte začít těma střevama, protože vám ty toxiny z těch střev potom jdou vlastně do těch jater. Takže začínáme střevama, játra, ledviny. Konkrétní postup je v knižce Totální detoxikace. Jo, tam se to všechno dozvíte, anebo jestli jste z Brna, tak budeme dělat kurz právě ve firmě Vitalvibe přímo tady na ty detoxy. Suprová metoda na střeva je třeba šanka prakšalána. Pijete slanou vodu, můžete si vygooglit. Takže to je jenom tak okrajově k těm detoxům. A další super tip, a to vás taky vyzývám, je intermittent fasting. Je to takový, někdo říká middle fasting, takový částečný půst. Částečný půst znamená, že vy jíte jenom 8 hodin denně nebo 6 hodin denně a zbytek pijete vodu. Já jsem se biohackingu často setkávala s tím, že my jsme takový, že cheatujeme, že jako podvádíme, jo? A ty to myslím pozitivně, protože i podvod může mít pozitivní význam. My si dáváme kafe, jo? Takže třeba nejíte, ale dáte si aspoň tu kávu, jedno espresso. Nebudete si jich dávat 6, jo? Stačí jedno. Takže super je si třeba na 3 dny jít do té praxe a zařadit částečný půst. Funguje to asi tak, že se ráno probudíte a vynecháte snídaní. A nebo to uděláte tak, že snídaní si dáte, pokud jste ten typ, že ráno opravdu potřebujete tu energii z toho jídla, a vyřadíte večeři. Můžete si najít i nějaké články na Google, je tam toho spoustu právě tady o tom částečném fastování a já už to třeba jedu 2 roky, že jím až od odpoledne od 1-2 hodiny. A je to úžasný, protože já mám mnohem víc energie, než jsem třeba měla. Jo? To je takový jako paradox. Ale fakt to tak funguje, protože my tu energii nemusíme přijímat jenom z jídla. My můžeme přijímat z našich vyladěných emocí, z radosti, z pozitivních hormonů a zároveň samozřejmě i tady z energetického systému, který tady kolem nás je všude, který je skrze nás všude kolem nás, takže i vlastně z prány a podobně. Takže to by bylo vnitřní a vnější prostředí, jak něco hacknout. To jsme měli teda jenom tu fyzickou úroveň. Teďka přejdeme k mentální úrovni. Protože v biohackingu často pracujeme s naším mindsetem, my si rádi hackujeme ty programy, co tam máme po rodičích, my jsme si to samozřejmě vybrali, že jo? To byla jako naše výzva. Já to beru tak, že jako čistím ten rod od těch programů, aby třeba moje děti už to nemusely řešit, jo? Že mi to přijde jako výzva, jakože podle mě jsme si to vybrali a já nikoho jako nesoudím, nebo nehodnotím, nebo neporovnávám, nebo nikomu nic nevyčítám, protože ve výsledku bez tak je to o mě a o mým přístupu k té realitě, takže já to beru jako výzvu. Takže berte to taky jako výzvu a vy to dáte. Tady jsou strategie a metody jak na to. No a teďka, co se hackuje na úrovni mysli? Například, když se chcete rychle učit, jsou techniky rychloučení. Jedna technika rychloučení, která je úplně boží, se jmenuje sugestopedie. Můžete si to napsat, vygooglit. Sugestopedie funguje tak, že vy předtím, než se jdete učit, vy se na to naladíte a vy si sugerujete, že dneska mi to půjde vážně skvěle. Vy pracujete s těma programama, který si nastavujete. Jak jsme se bavili, jak jsou 3P, tak programy, tam je potřeba je mít dobře nastavené na vyléčení sebe sama, na to, že se rychle učím, na to, že například si přitahují stále více peněz do svého života, na cokoliv, co potřebujete. No a ta sugestoperie. Je potřeba se na to nejdřív namotivovat, dát si nějaký autosugestce, nějaký afirmace, jo? Takže dneska mi to půjde úplně skvěle, dneska se naučím třeba, já nevím, těch 20 stránek úplně s lehkostí a půjde mi to úplně hravě, jo? Takhle si to naafirmujete na začátku. Druhý krok, půjdete na YouTube, zadáte alfa frekvence,
pustíte si alfa frekvenci, můžete si najít nějakou, která vám sedne, může to být třeba i třeba 528 Hz alfa, to je taková frekvence, kdy opravdu se cítíte tak jako v klídečku, a pustíte si ji do pozadí a ona vám bude postupně ladit tu alfa frekvenci ve vaší mysli. Pokud se stresujete, protože je nějaký, já nevím, velká zkouška, nebo například v práci něco řešíte, jo, tak si uvědomte, že jste v beta frekvenci. A v beta frekvenci se vám do toho podvědomí toho moc neuloží. Vy potřebujete alfu. Takže zase pustíte si alfu, YouTube, alfa, a teď si sednete, a já to dám, to bude skvělý, zítra budu prostě, ne, to se mi to zadaří, jo, a opět se namotivujete, a pak si pustíte alfu a jdete se učit, nebo zkoušíte tu vaši řeč, nebo cokoliv, co budete druhý den dělat. A díky tomu se vám to rychleji uloží do podvědomí. Takže doporučuji, sugestopedie. A další, meditace. Kdo z vás třeba medituje, mě zajímá. Kdo medituje? Jo, to je super. Tak kdybyste se chtěli naučit meditovat, tak já mám skupinu, jmenuje se kvantování.cz jako Česká republika, SK jako Slovensko, takže kvantování. A máme tam natočených 10, no tak už vlastně 12 meditací, kde si můžete hacknout právě ten svůj mindset. Máte tam meditace na pocit viny, strachy, výčitky, sebevědomí, sebelásku, vděčnost, nebo na vztahy, práce s hranicema a podobně, na sebehodnotu. Takže pokud si chcete něco přeladit ve vašem mindsetu, tato skupina je tady pro vás, abyste se mohli sami, nepotřebujete k tomu fakt nikoho, stačí si jenom sednout, pustit si meditaci a sami si můžete ladit vaše programy, které tam máte. No, takže meditace. Meditace funguje naprosto úžasně. Vědci zjistili, že pokud budete pravidelně meditovat denně, a prý údajně stačí už 5 minut, protože původní výzkumy byly 10 minut. Tak víte, co se děje? Vy jdete do té alfy, nebo do té tety. A díky téhle změně frekvence, protože my jsme hodně bombardováni tou realitou, konzumem, jsme pořád v té betě, což jako není úplně jako dobrá frekvence, protože když jste moc v betě, tak se vám vylučuje kortizol. A stresový hormon zase ovlivňuje vaši energii, jak se cítíte, jak jste zdraví. Jestli máte migrény třeba. Jo? Když jste moc v betě, máte migrény. Takže v meditaci se dostanete do toho klídečku, do té alfy a opět se tak jako zpomalíte. A co se děje v mozku? Zušťuje se šedá kůra mozková v oblasti hypokampu a díky tomu vám se lépe učí, lépe kontrolujete své emoce, jste méně nemocní, protože umíte tak pracovat s emocema, že najednou se tolik nestresujete, spíš jste víc v klidu. Díváte se skrze slova. Najednou se děje to, že umíte pracovat lépe se svou intuicí. Dějou se takový ty zázraky ve stylu, že na někoho myslíte a on vám zavolá. Protože my jsme opravdu všichni propojeni. A vtip je v tom, že když člověk opravdu rozvíjí svoje vědomí a zjistí, že je tady všechno, že já jsem i ten stůl, já jsem celý tenhle svět, jak kdybych žila ve své svým způsobem duši, tak díky tady tomuhle uvědomění toho vědomí, vy najednou cítíte, co se třeba děje vašim dětem. Jo, vy jste doma, najednou máte třeba záblesk v podvědomí, úplně vidíte obraz, že třeba spadl a něco se udělal, odřel se třeba koleno, váš syn. A pak vám volá učitelka a ona vám řekne, no váš syn, on se odřel koleno, že? Jak to víte? Jo, jsem teďka to viděla intuitivně, intuici. Jo, opravdu tyhle věci se dějí, my to učíme, jak se můžete napojovat na svoje rodinu, na své děti. Díky tomu jste víc v klidu. Já jsem třeba teďka skončila v nemocnici, já jsem to věděla, já jsem to cítila, já jsem měla obraz a viděla jsem to. A tohle my učíme, rozvíjete svoje vědomí a těma meditacema, jak zjišťujete tu širou kůru mozkovou, to je úplně fantastický, protože já už medituju 10 let. A vy jste najednou takovej trošku jako superhuman a lidi na vás jako koukají, tyjo, jak to jako víš, nebo já podám vodu, že cítím, že ten člověk má žízeň, jo. A to umíte všichni, všichni to umíme. A pravidelná meditace funguje tak, že vy si jakoby rozvíjíte tu svoji mysl. Najednou už nepoužíváte jenom 10%, používáte třeba 20%, začnete vidět energie, začnete vnímat, vidíte aury, můžete si to zapnout, vypnout. Jo, třeba učím, jak vidět aury, to jako každý umíme. Teďka v Číně existují úžasné děti, doporučuji dokument Quantum Kids. Oni umí číst pomocí polerukou knihy. A já jsem procestovala svět proto, abych to přinesla sem. A dokonce jsem zjistila, že tady je normálně komunita někde u Ostravy, kde tyhle děti jsou. A jsou to český děti. Takže už se to děje a je potřeba si to uvědomit, že to vědomí se rozvíjí. Takže my můžeme hacknout i to naše vědomí. Takže když budete pravidelně meditovat, můžete očekávat, že se stanete takovým trošku superhumanem. A to si myslím, že stojí za to. No a co je ještě na tom pěkný, tak ta pravidelná meditace umožňuje, že aj přestanete být nemocní. Jo, najednou nemoci najednou nechodí, jako kdyby byly někde jinde. Vy se i setkáte s někým nemocným, ale vy jste v pohodě. Takže to je jako taky super, jo? Že najednou jste takovým jakoby ochráněným poli, jak když, nebo nevím, jak to mám vysvětlit. No, tak co bych vám ještě pověděla o té meditaci. Jenom vás vyzývám, začněte pravidelně meditovat, protože je to úžasný. Najednou přestanete tolik přemýšlet, najednou zjistíte, že v té realitě můžete vnímat mnohem víc věcí. Protože když pořád myslíte a přemýšlíte o tom, o čem přemýšlíte, což se mi samozřejmě taky stalo, já jsem měla úplně stejně, tak najednou vy nevnímáte to, co se tady odehrává, jako opravdu, co ještě je v těch mezidimenzích.
pak nezachytíte, že se třeba něco stalo vašemu dítěti na rovinu, jo? Ale nás na to netrénovali. Za mě bychom se to měli učit už na základní škole. Jak pracovat s naší myslí, jak rozvíjet vědomí, že díky tomu bychom dneska byli úplně někde jinde. Takže Quantum Kids, děti, které umí opravdu fascinující věci, a už se těším na to, že to třeba jednou taky budu mít. Takže to vás vyzývám k té meditaci. No, takže tam jako práce s mindsetem, s programy, ale i s emocema. Pokud máte nějakou emoci, která vás zatěžuje, třeba nějak, nedokážete třeba někomu odpustit. Je tam nějaká křivda? Nebo třeba pocit viny, nebo lítost? Opravdu, je to jenom frekvence. Já mám tady úžasný obrázek. Já vám ho pošlu. Lucinko, já poprosím. Pokud potřebujete rychle hacknout svoje emoce, jo, tady máte, já vám to pošlu, vyfoťte si to na telefon, já to teďka překládám do češtiny, abych to měla na svých stránkách. Tady vidíte takový krásný obrázek, graf. Máte tady takový kužel. Dole je červená barva, tady je žlutá, zelená, a to je vlastně čakrové pole. Kdo zná čakrové pole, tak vidí, že ty barvy jsou stejné. No a vlastně ty frekvence vytváří nějaké emoce, zároveň i to funguje na energetickém systému čaker a zároveň na vašem fyzickém systému. Například, když jste hodně často v lítosti a smutní, můžete mít problém se střevy, jo? A je to červená čakra, kdo už zná čakry, jo? Takže vlastně vy, pokud například jste smutní dlouhodobě v lítosti, nebo někdo z vašich blízkých, je potřeba toho člověka rozývat, aby se naštval. A víte proč? Protože když vy ho naštvete, tak on je kousíček od zelené frekvence, kde je klid. A vztek se ukládá do solaru, je to vlastně oblast žaludku, oblast jater, a vztek má žlutou frekvenci, jo? Tady máte i čísla těch frekvencí, ale vezmeme to teďka na barvy, protože víte, že všechno jsou frekvence, zvuky, barvy, tady, co vidíme kolem nás, my. Jo, takže tady to je krásně vidět. A já vám řeknu takový konkrétní příklad. Já jsem měla klienta a byla žena a ona měla syna. A ten syn neuměl vyjadřovat emoce. No a my jsme řešili právě koronovou chorobu a tam je potřeba naučit se jako vyjadřovat, co cítím. No a on to jako neuměl. A já jsem šla teda za ním. A učila jsem ho to. A já mu říkám, a co se ti stalo včera ve škole? A on nechtěl o tom mluvit. A já jsem jako, vytvořila jsem mu bezpečné prostředí, to je první krok. Vytvořte jim bezpečné prostředí, že se vám můžou otevřít, že se vám můžou svěřit. Tak on se mě jako tak otevřel a mu říkám, jo, klidně mě může říct cokoliv, jako já to nikomu neřeknu, jako víš. A takhle jsem mu to řekla. No, a on, že se na něho dovolují kluci ve škole. No a byl z toho smutný a rozbrečel se. Takže super, vyjádřili jsme emoce, první krok splněn. No a já mu říkám, tyjo, zlatí, ale co se to k tobě jako dovolujou prostě? Jako, jak si můžou tobě dovolit se k tobě takhle chovat? A on úplně, jo, no jo, jak si to můžou ke mně dovolit? A normálně pomocí těch věd vy ho navedete, aby se naštval. A on najednou, tyjo, tak já si to nenechám příště líbit. Já jim řekl, že takhle se mnou bavit nebudu. A normálně se rozčilil a najednou se uklidnil. A najednou bylo vidět, jak se usmívá a jak je vlastně šťastný. No a potom chodil, běhal tam po rodině a všechny objímal. A ta maminka mě říká, co jste s ním udělala? A já nic, já jsem ho jenom dostala do toho zeleného pole. On byl moc dlouho v tom červeném. Tam vznikají ty nemoce. Tady. Já jsem ho dostala přes to žlutý pole, přes vztek do toho zeleného. Znáte situace, kdy například se na vás někdo rozčílí a on se pak uklidní. Úplně takhle. Je úplně v pohodě. To je tady v tom grafu napsaný. Opravdu vztek je vlastně tady a těsně nad ním už je klid. Ta frekvence je blízko. Proto já říkám, když jsi smutnej, tak je lepší se rozčílit proto, že nemusíš dělat tak velký kvantový skok. Když jsi tady nahoru, kde je prostě takový ten klid, úplně absolutní nějaký radost, vděčnost, láska. To jsou hodně vysoké vibrace. A pokud já jsem smutná, tak já se potřebuju převibrovat tady z nějaký 20 na tisícovku a to je opravdu náročný. A pokud nemáte dostatečnou emoční inteligenci a nemeditujete a neumíte pracovat právě s těmi mozkovými frekvencemi, tak je to mnohem těžší. Proto je lepší se naštvat, vyjádřit to ze sebe ven a pak už si vzpomeňte na nějaký zážitek, kdy jste se třeba radovali. A to podvědomí neví, jestli se to děje, anebo jestli to jenom představujete. Ono vám i tak vyvolá ty hormony. A vy i tak se budete usmívat. Takže tímhle vás zase vyzývám. Pracujte se svými emočními stavy. Kdyby jsme se toto učili na základce, tak dneska jsme, že? Takže toto, vyfoťte si to na telefon, sledujte naši firmu Fractal People. My teďka chystáme sérii článku o tom, jak s tím pracovat. Všechno překládáme do češtiny. Za mě je tohle úplně boží, každý by to měl vědět. A teďka. Proč ještě máme pracovat se svýma emocema? Určitě znáte Masaru Emoto, Paměť vody. Kdo to zná? Kdo to viděl? Je super. Skvělý dokument, co my jen víme. Tam je to krásně zpracováno a je tam úžasná moudrost v tom dokumentu. Anglicky what the bleep do we know. Tady vidíte krásně, pokud si říkáte, ach jo, já jsem blbá. Příklad. Tohle děláte se svojí vodou.
Tam jde o to, že my opravdu na základě těch našich slov ovlivňujeme molekulární strukturu vody. Ale to není jenom o tom, že tam máme skleničku a my mluvíme na tu skleničku a to pak pijeme. Vemte si, že my jsme ze 70% voda. A kvůli tomu, jak my se sebou mluvíme, nebo jak mluvíme k druhým, protože zase to podvědomí to jako nerozlišuje. Když ty řekneš někomu, ty jsi ale idiot, jo, ale to tak říkám jako v humoru, ale když to říkáte negativně, tak kdo má na to reakci? Ten člověk, tomu je to třeba většinou úplně jedno. Vy jste změnili svoji strukturu vody. Takže tohle opět je potřeba si zvědomit, že pokud k sobě mluvíte laskavě, pokud si začnete dovolovat v životě opravdu si plnit svoje sny, svoje vášně, jdete si za tím, tak díky tomu vyměníte tu strukturu té vody. Ty lidi většinou strašně rychle zhubnou, najednou se zázračně vyléčí, protože oni opravdu pracují vědomě s těmi slovy. Takže já vám to ještě tady takhle pošlu, děkuju, abyste se mohli na to mrknout. A teď vám ještě řeknu takový tip na slova, který doporučuji vyřadit. Dívejte se, pokud používáte slova vědomě a vy si uvědomujete každé slovo, co říkáte, tak si říkejte, co potřebujete. Ale pokud to říkáte nevědomě a vy ani nevíte, že jste to řekli, tak je dobrý se na to zaměřit. První slovo, který doporučuji si fakt zanalyzovat, jak ho používáte, je musím a chci. Když si představíte, že furt musím, já musím tohle, já večer musím tohle. Jak se v tom cítíte? Cítíte se dobře? A nebo cítíte tlak? Pocítíte tlak? Tak si zase uvědomte, že ten přehnaný kortizol vás nejenom háže do beta frekvence, ale zároveň se vám vlastně vám rychle žbije srdce, jo, a teďka můžete mít třeba v rodině slabý srdíčko a vy se sami vystresujete. Jo, tady to tak krásně všechno spolu souvisí. Takže slovo musím a chci, říkejte ho buď vědomě, když se chcete namotivovat, anebo ho neříkejte. Vyberte si jiná slova. Třeba pracuji na tom, nebo ráda udělám. Ráda je úžasná vibrace. Nebo rád. No. A chci. Tady je taková jako věc, která se týká zákon zrcadla reality, se to jmenuje. Realita je zrcadlo. No, pojďme se na to podívat tak, že realita je opravdu odraz, zrcadlo, nás samých. A vy chcete, aby se váš odraz na vás usmál. Jo? Například jste takový trošku jako podráždění v práci, jo? Rozčilujete se doma třeba na ostatní, což je v pořádku, jsme lidi, takže to se samozřejmě může stát. Ale je potřeba si uvědomit, že vy když chcete, aby ta manželka doma se na vás usmála zpátky, tak jak to má asi tak udělat, když nesete toto pole domů, jo? A teďka je důležité si uvědomit, že když je realita zrcadlo a vy chcete, aby se váš odraz usmál a říkáte tomu odrazu, usměj se, proč se neusmíváš? Tak je potřeba se zastavit a říct si, kdo se musí první usmát, aby se odraz usmál? Já. A vy se usmějete a váš odraz se usměje též. Že tenhle zákon hodně pomáhá v tom, aby si lidi zvědomovali, že realita je zrcadlo. A proč o tom mluvím? Slovo chci. Pokud víte, že tady existuje nějaký zákon přitažlivosti a vy něco chcete, vy na to lpíte, tak víte, co vesmír vám udělá, nebo realita, co vám vygeneruje? To, že to nemáte. Já vám to vysvětlím úplně jednoduše. Třeba chci nový byt. Já chci takovýhle makový byt, máte jasnou představu, víte, co chcete, už to kvantujete, aby to k vám přišlo, jo. No a vtip je v tom, že vy ho pořád ale chcete, vy jste to zapomněli pustit. A vy, k vám to přijde až v moment, kdy vy to přestanete chtít. Protože když to chcete, tak realita dává zrcadlo a říká, aha, ty to chceš, takže to nemáš. A vy zase se díváte na ten svůj vision board, jo, tohle chci. A realita, aha, ty to chceš, takže to nemáš. A vy pak to schováte, ten vision board, a říkáte si, kašlu na to, nechám to být, pustím to. A najednou vaše realita udělá, aha, ty už to nechceš, takže to máš. Tak na. A ona vám to dá. V zákoně přitažlivosti je takový častý error, jestli znáte dokument tajemství, kdo zná dokument tajemství? Oni to tam trošku zapomněli říct, že je potřeba to jako pustit, schovat ten vision board, dát ho pryč. Jo, takže tohle, já když učím kvantování, tak tohle tam vždycky vysvětluje, potřeba to nechat jít, pustit to. V ten moment přestanete chtít a ono vám to přijde. A někdy je to výzva to pustit, ale zase na to máte techniky ve skupině kvantování, kde si to můžete krásně jako naučit, kde si to můžete krásně naučit. Takže chci, musím. No a jaký další slova jsou takový zajímavý? Například, řeknu vám vtip, takový klient, jo? My jsme pracovali na tom, že chtěl zhubnout. No a jestli víte, že ten biohacking je i o pohybu, hýbat se, dělat aspoň jogu, nebo třeba občas jít běhat, nebo cvičit v posilovně, my makáme na tom těle. A ten klient mi říká, ale slečno Chris, já se snažím začít cvičit. A já, aha, takže to neděláte. A on, jak to víte? A já, tak jsem to teďka řekl. A on, jo. A já říkám, vy jste řekl, snažím se. Takže slovo snažím se opravdu eliminovat ze svého slovníku.
začít cvičit, takže vy jste ještě nezačal, vy jste to teďka řekl. Jenomže on se špatně motivuje, on používá špatná slova, nevědomě komunikuje a on se vlastně sám motivuje do toho, že to neudělá. Když se snažíte začít něco dělat, tak se přestaňte snažit a řekněte si, pracuji na tom, každý den dělám další krůček k tomu, abych dosáhl toho výsledku. Jo? Normálně si to afirmujte, že už se to děje, to je velmi podstatné. Takže snažím, zkouším začít cvičit, taky super slova, jo? Vynechat, zkouším, snažím vynechat. A doufám, zanalyzujte si, jak často denně používáte slovo doufám. Protože zase, když doufáte, tak to je nízká vibrace. Vy potřebujete věřit. Věřit je vysoká vibrace. Nahraďte slovo doufám slovem věřím. Protože budete se divit, jak ten zákon přitažlivosti bude najednou fungovat. Takže to je také slovům. A poslední tip ještě ke slovům je, když vám třeba řeknu, nemyslete na červenou růži. Tak kdo na něj myslel? Na červenou růži? Kdo se na něj hnedka vybavil? Děkuju. To je právě ten vtip. Ono to podvědomí nerozlišuje, jestli říkáte to ne nebo ne. Tam jde o ten objekt té představy. Vy jste řekli, já jsem vám řekla, že nemyslíte, tak proč jste na něj mysleli? Chápete, jo? A vtip je v tom, že my často přes den říkáme negace. A já mám pro vás další výzvu. Zanalyzujte si, jak moc negace říkáte. A vy třeba říkáte tomu partnerovi, ale já to nechci, a já nechci tohle, a nedělej tamto. A vy mu zapomenete říct, co chcete místo toho. Což já moc dobře znám, já taky jsem musela dospět tady k té know-how, udělala jsem úplně to stejné. Ale opravdu se na to zaměřte, protože je to krásný, když vy to změníte, ten slovník, a začnete říkat o tom, co si přejete, co chcete, ne co nechcete. A jak jsme říkali, pozor, RAS, nechci potkávat háře. A už to jede, jo. Mozková struktura vás podpoří, ona je vnitřní kompas, ona vám ty lháře najde. Jo, ale vy to nechcete, že? Takže změňte to. Já teď už potkávám a chci potkávat upřímné lidi. A do toho zákon přitažlivosti vám to taky podpoří. Takže máme tady multidimenzionální tvoření reality. A to je potřeba si uvědomit. Takže vaše myšlenky, emoce, slova, vaše rozhodnutí. Mnohdy stačí se rozhodnout pro to, abyste si něco vytvořili ve své realitě. A jak jsem říkala, rozhodnutí a pak chování. A z chování vzniká zvyk anebo zlozvyk. Takže takhle jsem vám to chtěla vysvětlit. Se podívám, co tady ještě pro vás mám. Slova jsme teda doladili a teďka se zaměříme na něco mnohem zajímavějšího. Práce s energií. Kvantování. Řeknu vám krásný příklad. Když chcete si něco zhmotnit, jo, tak vy jste takhle, v bodě A, teď jste tady, jo, tady to přání nemáte a tady v bodě B ho máte. A teďka vy si chcete zhmotnit to přání B. A teďka si každý klidně představte něco, co byste si chtěli zhmotnit. Jednu věc. Může to být úplná blbost, ale normálně si to představte. Já vás chci naučit, jak tohle funguje. Je to úplně jednoduchý postup. Máte to když tak ve skupině kvantování, kdybyste si to nestihli zapsat. Vy jste v bodě A, chcete jít do bodu B. A teďka, jak to udělat? Můžete jít turma, nebo si to vezmete přes kopec, a nebo rovně. Ale jaká je nejkratší cesta? Jaká je ta úplně nejkratší? Co byste řekli? Těžké, že? Já vám to prozradím. Nejkratší cesta je ty dva body vzít a spojit je v jeden. Tím se to vaše přání okamžitě zmotní. No ale jak to udělat? My tady máme tu hmotu, my si myslíme, že to je oddělené, že? On je to vlastně tam ten stůl a já jsem tady. Ne, všechno je to jedna energie. Když to vím a mám to ve svém vědomí, tak efektivně budu zmotňovat to, co si přeju ve své realitě mít. Jak to spojím? Máte to vizi? Máte něco, nějakou představu, co si chcete zmotnit? Tak si ho představte. Musíte mít jasnou vizi. Já to vysvětluju podle takového akronymu, který jsem si sama vytvořila, vymyslela, protože já mám 10 let praxi, takže vytvářím ty techniky, dávám to dokupy pro lidi, aby si zhmotňovali to, co si přejou, a aby si hekli to, co potřebují. No, takže V. Je to podle pravidla vesl. Vesl je plavidlo. V. Vize. Máte jasnou vizi. Víte, co chcete. A pokud to nevíte, tak to najdete uvnitř sebe. Je potřeba jít do té meditace, vzpomenout si třeba, co jste měli rádi jako děti. Nebo si představte, kdybyste měli 2 miliardy korun. 2 miliardy. Co byste vytvořili? To by bylo, co? A pokud vás napadne, že byste zajistili třeba svoji rodinu, mamku, taťku, tak to už máte pořešený. Co byste vytvořili pro sebe? Takže tady si najděte svoji vizi. Vessel, takže E, je emotion. E, energy motion, pohyb, energie. To je ten bod A a B. My jsme tady máme A, máme vizi, a tady v bodě B je vize již realitou a my ty body spojíme pomocí emoce. My prožijeme, že už je to teď. Emotion, energy motion, pohyb energie. Takže mám vizi, zavřu si oči, vidím tu vizi a teď si prožiju, jaké by to bylo, když by to bylo už teď.
A pokud tady funguje nějaká energie, zákon přitažlivosti a všechny možné další zákony vesmíru, tak je jasné, že tím, že já prožiju, že už je to teď, tak já trošku oblbnu ten Matrix. On se najednou myslí, že já to mám. Takže mi to dá. Zákon zrcadla, že? Jak jsme se bavili. Jo, najednou to už mám. Takže tím pádem se to děje, ono to přijde. Takže to je potřeba, abyste tohle vnímali, že už to je, jaký je to pocit. Tím vy můžete hacknout tu realitu tak, aby vám to rychleji přišlo. Takový tip pro vás. Takže to je emotion, energy, motion. Pak je s. S, vessel, jsou dvě s. S je small step. To je malý krůček. Já to vysvětluji úplně jednoduše takhle. Představte si, že máte pravítko, jo? A na tom pravítku je 10 cm. A to reprezentuje vaši aktuální energii, vašeho ale multidimenzionálního já. To znamená, malý krůček uděláte vy pomocí svého fyzického těla. Například chcete nový byt, tak napíšete na Facebook. Zháním nový byt, je tu někdo, kdo by něco pro mě měl? To je ten malý krůček. A 9 cm té energie zbyde na vaše multidimenzionální já, aby vám to zhmotnilo takovou cestou, že vás to tak překvapí, že budete v šoku. A teďka, když vy uděláte jenom ten 1 cm, tak zbyde, jak říkám, 9 cm energie. To je dost energie na to, aby se vám stal nějaký super zázrak. Ale když vy vezmete 9 cm, takže každý den hledáte na internetu, teďka už se všech ptáte, jo, hledáte tam a furt ty byty nikde nejsou, tak vy nenecháte už tu energii na to vaše multidimenzionální já, aby vám to mohlo zmotnit. A teďka, jak funguje multidimenzionální já? Představte si, že stojíte na kopci a máte krásný výhled dolů a vy vidíte ty cestičky, vy vidíte ty semafory, ty lidi, kde kdo chodí a všechno. To je vaše vyšší já. Dole je ten panáček, co tam jde doleva a doprava, to jsme my v tomhle fyzickém těle dole. A kdo si myslíte, že vidí víc a ví víc? Pravděpodobně ten dostojí na tom kopci. Takže proto je potřeba důvěřovat těm 9 cm, tomu multidimenzionálnímu já, že mu necháváte energii a spolupracujete s ním, ať vám to zmotní. My opravdu fungujeme na více dimenzích. A čím více meditujete a rozvíjíte svoje vědomí, tak to víte. Vy pak víte, že jste ta realita. A právě každý to uvnitř někde sebe víte, že si to opravdu tvoříme. Takže s, malý krůček. No a teďka se mi stává, že klienti mi říkají, ty já to pořád nemám, to se furt nezmotnilo, jako co dělám špatně? A já jim říkám, hele, možná bys o něco přišel. Proto další E, protože to vesl, je ekologie, ale ekologie z neurolingvistického programování z NLP. Tam je ekologie, vůči ostatním lidem a vůči mně. To znamená, můžu o něco přijít, když dojdu do cíle. Ovlivním tím někoho, když dojdu do cíle. Takže vy se možná nevědomě sabotujete. To vaše multidimenzionální já to moc dobře ví, že vy to vlastně na nějaké úrovni frekvenčně nechcete. Protože vy byste třeba o něco přišli. Konkrétní příklad, klient. Vytvářeli jsme jeho novou ženu, jo? Tak jsme to všechno nastavili. Vizi, pak jsme prožili, jaký by to bylo, když jako ju potká. V té vizi je důležitý i jak se cítíte s tím člověkem, jo? Jak se s ním budete cítit. Nejenom jak vypadá, jaký má charakterový vlastnosti, ale jak se s ním budete cítit. Tak jsme to všechno krásně nastavili. No, a on jako byl přesvědčený, že jako ju chce tu ženu, že na ní čeká, už má všechno nachystaný. No, jenomže pak jsme zjistili, že mi možná o něco přišel, kdyby ona najednou tady byla. Tak jsme udělali zase techniku. On se zase na to šel podívat na ten zážitek, ona přišla, on tam s ňou byl a já mu říkám, no, a o co bys přišel? A on, pane bože, já přijdu o svobodu. No a teď si vemte, že pro něho je to muž je nejdůležitější mít svobodu. Pro mě je to třeba taky důležitý, jo? Takže on, jestli má na prvním místě hodnotu svobodu, tak je logické, že pokud si podvědomě myslí, je tam ten program, a zase jsme úplně program, že by vlastně přišel o to svobodu, když ona přijde, tak co udělá? Sabotuje si svoje přání a nezmotní si to. Takže proto vás zároveň vyzývám. Najděte si vaši vnitřní sabotáž. Najděte si, o co přijdete. A pak se zeptejte. Ovlivním tím někoho třeba negativně? Ovlivním tím okolí? Často se mi stává u klientů třeba, že třeba jedna manželka, že říkala, no jo, jenomže to ovlivní pak moje děti. Takže ona se nešla za svým snem, měla onemocnění, chtěli jsme to hacknout, takže jsme hledali její vášeň, ale ona zatím nechtěla jít, protože měla strach, že ovlivní své děti. Proto si to nezmotnila. Takže je potřeba si to uvědomit a opravdu na tom pracovat. Pokud zjistíte, že tě můžete třeba někoho ovlivnit, tak se na to podívejte, jak. Jak je ovlivním? A třeba zjistíte, že díky tomu nebudete mít na ně tolik času, když si půjdete za svým podnikáním například. Tak najděte zase, co vás to učí a jak to udělat tak, abyste našli nějakou dohodu, já nemám moc ráda slovo kompromis, aby každý o něco nepřišel, ale spíš dohodu, jak to udělat, abyste jim i tak mohli dávat dost času a zároveň jste mohli i mít čas na sebe a tvořit to, co si přeje vaše srdce. Takže vy rozpustíte
toho vnitřního sabotéra. Že najdete nějakou dohodu s tím sabotérem. Věřím, že to dáte. Takže ještě jednou, vesel. Vize, emoce, malý krůček, ekologie. A poslední L. L, to jsme se už bavili, je let it go, nech to jít. Jenomže když něco moc chci, tak je jasný, že je to asi těžký jako to pustit, že? A ještě taková dobrá zkouška jako na to, abyste pouštili věci, je vyřazovat věci ze svého šatníku a poslat to dál. Já mám třeba klienty, kteří jako velmi lpí, tak já a jak mám jako přestat lpět? Já říkám, tak podívej se do svého šatníku a vyber třeba 5 věcí, které můžeš někomu dát. A oni, to já nedokážu, já miluji své věci. Říkám, vidíš, jak píš? Jo, dobrý, dobrý, tak jo. A pak mě volá, já jsem to dala, 5 věcí jsem věnovala někomu. Trénujte puštění lpění na takových blbostech. Mozek se naučí tu frekvenci a pak vám to půjde lépe i v těch jiných věcech. A jak ještě lépe pustit lpění? Krok číslo 2. Dělejte něco, co milujete. A při nejlepším hnedka po ránu. Vy se naladíte na tu frekvenci a z tuhle frekvenci pak jdete do té reality a z téhle frekvence vy tu realitu vytváříte, takže pak se vám dějou fakt super věci. Takže pokud chcete pustit lpění, tak se zahlďte činnostma, který milujete, lidma, který milujete, protože najednou přestanete přemýšlet nad tím, že to nemáte, že vám to chybí. Přestanete chtít. Chtění je lpění. Takže díky tomu, že vy děláte to, že třeba milujete zpěv a zpíváte, nebo máte nějaký koníček, co jste si nesplnili a začnete ho dělat, třeba hrát na kytaru, nebo chodit do přírody, nebo se díváte na západ slunce. A když se díváte na ten západ slunce, tak asi neřešíte, že zítra jdete do práce, že? Tam jste opravdu přítomní teď a tady. A toto je extrémně důležité. Být teď a tady. Vědomě, bez toho, aniž by tam chodily ty myšlenky. Na to pomáhá i ta meditace, abyste přestali tak moc přemýšlet, ale zároveň díky tomu, že vy umíte být přítomní ve svém okamžiku, tak díky tomu se vám to rychleji zhmotňuje. Takže vy tím pouštíte to lpění, protože jste teď a tady, takže nezbývají mikromyšlenky na to, aha, ono to není, ono to není, ono to není. Ne. Vy teď plně svým vědomím, jste vědomě teď a tady, vnímáte, co děláte, vnímáte ty ostatní a užíváte si ten moment. Radujte se z té cesty. Takže to lpění je poslední. No a teď je důležitý ještě dvě věci. První věc je, že, jak jsem vám říkala, bod A, bod B, tak tady je nějaká ta cesta. Přestaňte lpět na tom, jakou konkrétní cestou to k vám má přijít. Jo? Vy totiž nevíte. Vy nejste na tom kopečku nahoře, jako jste na to napojení, vy to víte, že tam jste, ale tam jde o to, že to vyšší já vám to může zmotit takovou haluzí, že budete úplně v šoku a ten život vás začne bavit, protože se vám budou dít tady ty zázraky a to je prostě sranda, že jo? A pokud třeba nevíte, co si chcete zmotnit, dejte si znamení. Pusťte si třeba meditaci na intuici ve skupině kvantování, kterou jsem vytvořila. Je nás tam teďka, myslím, 1800. A normálně tam přijde vám znamení. Mně třeba přišlo znamení malé mořské víly. A já jsem věděla, že bych chtěla žít jako někde v zahraničí, ale Evropa mě už nebavila a nevěděla jsem, kam odcestuju, někam mimo Evropu. A najednou to znamení mořský víly mě přišlo v té intuici, v té meditaci a začalo se mi ukazovat v mé realitě. A viděla jsem ho čím dál častěji a to bylo jako fascinující, jak mě vlastně můj RAS podpořil a zároveň zákon přitažlivosti mě pořád všude vygenerovával tu mořskou vílu. Mně se třeba stalo, že jsem šla na schůzku s klientem a my jsme byli v takové galerii a on seděl na místě a nad ním byl obraz mořský víly. A vy si úplně řeknete, tyjo, tak to se mi dělá u srandu, jako. Proč si sedl zrovna sem, když si mohl sednout kamkoliv. A tohle je ta hra. Pojďte si s tou realitou hrát. Ona vám bude generovat, co si přejete. Začněte na malých věcech. Začněte si, najděte si to znamení a ono vás to dovede tam, kam vy potřebujete. No a mě takhle vedla ta mořská víla, no a najednou jsem viděla billboard a na tom billboardu byla mořská víla, taková jako socha a vedle toho přijeď na Bali. A já, Bali, kde to je? A opět jsem cítila takovou obrovskou lásku v srdci najednou, že mě to začala vibrovat, ta rezonance, ten pocit té rezonance. Tyjo, a ta láska, opět říkám, jo. Bali, tam já pojedu. No a já jsem měla svůj sen, že budu mít dům u moře. No a to byste nevymysleli. Najednou ten dům mám na Bali a všechny vás tam zvu, kdo by chtěli s náma na Bali, tak já s místní rodinou jsem vytvořila projekt. Andělé Bali. Tady je krásně moje rodinka na obrázku. Jsou boží. Jsou to andělé, doslova. A my se tam o vás postaráme, ale takovým stylem, že si zažijete skutečné Bali. No a právě taky to ke mně přišlo úplně cestou, kterou bych ani nevymyslela, jo. Ani jsem nevěděla, že budu žít na Bali. A já jsem tam žila a stala jsem se tam místní šamankou, kdy jsem učila, jak léčit pomocí biopole rukou. A právě bylo krásné, jak ty lidé jsou tam duchovní a tam se vám tak rozvine vědomí, když tam přijedete, že oni to tam mají prostě jinak. Jo? A je to boží, ty lidi jsou tak srdeční. A teďka se tam bohužel nemůže kvůli této situaci, ale věřím, že v únoru pojedeme první skupina,
Takže kdo by chtěl, tak můžete podpořit naši rodinu. A pokud by se vám ten projekt líbil, tak já tady mám na podporu, protože já jim posílám peníze, protože oni bohužel nevydělávají teďka kvůli covidu. Tak vykuřovadla Palo Santo, to je super na vyladění vašeho prostředí doma. Díky té vysokovibrační frekvenci, nebo když se potřebujete naladit na intuici, tak to má frekvenci té fialové barvy, takže vás to krásně vyvibruje nahoru. A pak mě tady zbyly poslední dvě ještě výkladové tarotové karty, andělské karty, láska a světlo. Za 200 korun každá věc, takže kdyby vás něco zaujalo, budeme rádi za podporu naší rodiny na Bali. No a ještě vám řeknu jeden konkrétní příklad ze zákona přitažlivosti. Vy si opravdu můžete hacknout tu realitu. Vy můžete hacknout cokoliv, co potřebujete. Tady je ten bod A, jo? Tady je ten bod B. Tak já jsem v tom bodě A, říkám na Vánoce mamce asi před 7 rokama. Já jsem si vystudovala NLP coaching. Pokud by to chtěl někdo studovat, tak s naší firmou můžete získat tuto certifikaci s 50% slevou. A je to boží prostě, protože se naučíte pracovat s tou myslí a umíte si generovat ty pole energie, jaké potřebujete, umíte kontrolovat své emoce a pracujete se svými klienty tak, aby měli šťastnější život. No a já jsem byla v tom bodě tady A, jo, a přála jsem si, že bych chtěla jako cestovat, protože mám mezinárodní certifikaci a chtěla jsem jako, že by třeba mě někdo někam pozval, nebo že by mi to zaplatili tu cestu a že bych takhle jako procestovala tu Evropu a že by to bylo jako boží, že bych to měla celý zaplacený. A teďka to tak říkám na ty Vánoce doma. A moje mamka na to, no na tebe tak někde čekaj. Jo, takový ten prostě, ta zkouška, to je ta zkouška z té reality, že vám chce někdo zhodit to vaše vibraci. A tam je potřeba si to udržet. Tak já mamku miluju, ona je boží, jo? Ona mě dává vždycky dobrý výzvy a já díky tomu se to rychleji zmotním. A já říkám, a co mi jde? Já věřím, že to nějak přijde, nevím jak. A ona hnedka, no to musíš hledat na internetu. Ne, nemusím, to přijde ke mně úplně cestou, kterou já nevymyslím. Já jsem taková její učitelka tady v tom, jak to tady funguje. Sama se to pořád učím. No a ona se mě úplně nemůže, mamka, jo? A já říkám, hele, on prostě, to se tak jako stane, jo? No a najednou druhý den mě volá kamoška a říká mě, hele, chceš jít se mnou do, to tenkrát bylo do Anglie, na výcvikový kurz, jak přežít v lese, kde se pracuje se strachem ze tmy. A já, tyjo, tenhle kurz, tady já bych hrozně chtěla, tady je úplně boží, ale já jsem věděla, že stojí 100 000, jo? A říkám, ale já na něho jako nemám. A ona, ale to je zadarmo, oni ti to zaplatí, jenom vyplníš administrativu. A tento program se jmenuje Erasmus+. Vy už nemusíte být student, ale můžete tam jet. A je jedno, a i kolik vám je. Podle toho, jaký je to program. A tohle byl tréninkový kurz a tréninkové kurzy, tam je jedno, kolik vám je. Takže mě se zmotnilo, že mi Evropská unie zaplatila tady tenhle výcvik. Mě vybrali, já jsem tam jela a normálně jsem se naučila, jak pracovat se tmou. Naučila jsem se strategie, jak se zbavit strachu ze tmy a naučila jsem se, jak přežít v lese, když nemám vůbec nic. Jak si postavit stan, normálně z kapradí, ze dřeva, jak zapálit oheň pomocí dvou dřev. Takovýhle věci jsme se tam učili. Takže já jsem byla tady v bodě A. Najednou, tady je ten bod B, že jo? Tady je to, že už to mám. Jenomže, jak jsem byla tady a říkala jsem to té mamce, tak ona mě chtěla jakoby vlastně rozhodit. Já už jsem byla tady, já už jsem si prožila, že to jako přijde, já jsem tomu věřila, říkám, jo, mě se to zmotní, já prostě budu cestovat zadarmo, mě ještě budou za to platit a vy, když jste tam trenér, tak vám ještě zaplatí za to, že tam jedete, chápete? Celý jsem to měla hrazený a já už jsem tam byla, já jsem věřila, že se to jako stane a ona najednou začala mě takhle jako, těma, ona nic nedělala, já jsem to tam slyšela. Ale na tebe tak čekají a to budeš muset hledat a to neexistuje. A teďka ta realita se bude pomocí těch slov a pomocí toho, co se bude dít, jakoby trošku snažit vás stáhnout zpátky do té staré vibrace. My si to vlastně děláme sami, protože my jsme ta realita, to je na tom ten vtip. No. Takže já jsem najednou tak šla zpátky do toho bodu A, bych mohla jít, ale ne, já jsem zůstala v tom bodě B a říkala jsem ne. Mamčo, ty nevíš, co všechno se může stát. Já věřím, že to přijde. A přišlo to. Takže proto říkám, přestaňte lpět na té cestě, jak to k vám přijde. Důvěřujte. Dělejte ten nejmenší krůček a budete překvapeni, jak se vám to bude zhmotňovat. Takhle to funguje. Opravdu můžete si v té realitě hacknout to, co potřebujete. Ale je potřeba mít tam ten program, důvěřovat tomu procesu, mít správný přístup k tomu prostředí, případně si vyladit to prostředí. Pokud třeba máte nějaké geopatogenní zóny doma, jo, cítíte, že tam je nějaký divný pole, kupte si krystaly, kupte si vykuřovadla, laďte ten prostor. Opravdu to pomáhá. Orgonity třeba kdo zná. Vy si můžete vyladit to prostředí tak, abyste si tam udržovali tu svoji vibraci, kdy vám to takhle plyne. Na co myslíte, to se děje. Můžete to praktikovat na parkovacím místě, to je klasika, že jo? Tak, ještě k tomu biohackingu teda. Naučili jsme se dneska, že to teda velmi multidimenzionální. Když chcete hacknout nějaké onemocnění, tak je potřeba se dívat na více rovin, více dimenzí. Bavili jsme se o fyzické. Říkali jsme, že je potřeba vyladit prostředí, jak vnitřní, tak vnější. Bavili jsme se o mysli, o mindsetu. Je potřeba vyladit mysl, naše programy. Ty programy vznikají třeba ze zkušenosti z dětství, z prenatálního období, kdy jste byli v maminčině bříšku, anebo z minulého života, což samozřejmě jistě víte, že tady je spoustu lidí, co tady má minulé životy. Takže je potřeba s tím pracovat. Jo? A nebo je to rodový program, co se předává z generace na generaci. Lidi mi říkají, no my to máme geneticky. Já říkám, já to chápu.
Samozřejmě genetika tady funguje taky, ale bylo dokázáno, že epigenetika, nový vědní obor, zjistil, že buňky jsou programovatelné. Takže nastavte si program. Třeba chcete, aby vám rostly vlasy? Říkejte si to do zrcadla. Programy se údajně nastavují 21 dní. Jenomže, to říkají vědci, ale bylo zjištěno, že pokud zhušťujete svou širokou kůru mozkovou a pravidelně meditujete, tak ten program nastavíte klidně, klidně i za pár dní, klidně za 7, za 3 dny. Záleží na vaší vlastně neuroplasticitě mozku, ale teďka nebudu toho zabírat. Takže říkejte si to do zrcadla a říkejte si, vlasy mi rostou každým dnem více. To je ten program. Pak to poladíte na té fyzické úrovni, koupíte si třeba nějaký zinek, že jo, nebo zjistíte si, jaký minerály potřebujete, koupíte si ten komplex těch minerálů, zpracujete si svoje emoce, to znamená, stresujete se moc, zpracujete si svůj stres, protože tím přicházíte o vlasy. A pokud se vám děje, že třeba člověk plešatí, tak to je kvůli tomu, že máte moc mužské energie, jste moc beta frekvenci, potřebujete do alfy. Být teď a tady, žít přítomností, pusťte minulost, neřešte tolik budoucnost, buďte teď a tady. Jo, plešatění je krásná tam příčina právě, že ten člověk nedokáže pracovat s tou, jak se říká, ženskou energií nebo pravou mozkovou hemisférou. A to by byl teda ten mindset, emoce a tak. No a další, třetí je to pole vědomí, pole energie. No a tam krásně fungují ty zákony vesmíru. Pokud byste chtěli, máme teďka 3denní výzvu. Je to od 15. října do 17. příští měsíc. 3denní výzvu ve kvantování, v té skupině kvantování, kde si můžete naučit právě ty zákony vesmíru, jak s tím pracovat. A je to samozřejmě zdarma pro vás. Takže vás zvu, pojďte se přidat této výzvě, protože to bude sranda. A nás je teďka v té skupině 1800. A my když děláme každý měsíc a tam pro ně dělám živý vysílání zdarma, kde kvantujeme tu realitu, tak to lidi mě pak píšou, a já už to mám, mě se to zbotilo večer, a úplně takový hustý věci. Když nás bude víc, tak to bude ještě jednodušší, že jo? Ty energie se totiž skládají a vznikají ty interference a nádherně se to pak zmotňujeme. Takže takhle tip pro vás. No a k tomu biohackingu, co ještě jako je důležité si poladit, takový jako typy, ještě hmotné typy z toho prostředí. Vaši vodu. Pijte vodu opravdu 2 litry denně minimálně. Poleďte si tu vodu, tu kvalitu té vody. Kupte si třeba šungit. To je kámen, který vám krásně ladí frekvenci vody, vyčišťuje vám vodu. Když ten šungit tam dáte si to tam na 20 minut nebo přes noc, ráno se napijete té vody a pak si natočíte z kohoutku a napijete se z kohoutku, budete v šoku. Jak to, že ta voda je sladká? Že šungit tohle umí. Potom spánek. Já jsem teďka nespala a hnedka se mi to projevilo na pleti. Spánek je velmi důležitý. Jo? A ještě je dobrý 2 hodiny před spaním nejíst. A teď to nejíst říkám vědomě. Jo? Nejíst, protože vyřaď si to jídlo. Poněvadž to zase zatěžuje to, abyste přešli do té teta frekvence. A teta frekvence je frekvence, kdy se léčíte, kdy se regenerujete. Pak to přechází do delty a delta už je hluboký spánek a v delta frekvence probíhají ty regenerační procesy vašeho těla. Takže proto doporučuju ten spánek si vylaďte. Jak ho vyladit? Doporučuju před spaním eliminovat modré světlo. To je v biohackingu taková klasika, to skoro každý, možná už to znáte i vy. Jo, modré světlo třeba z mobilu, nebo si zapněte filtr modrého světla. Máte to normálně, když si stáhnete z vrchu, tak tam jsou ty funkce, zapnout Wi-Fi a podobně, tak tam je filtr modrého světla, vypnout. To si udělejte, je to super, protože vy potřebujete, aby se vám vylučoval melatonin, abyste usli. Jenže tím modrým světlem on se vám omezuje, nevylučuje se a pak nemůžete usnout. Nebo před spaním pojďte do alfa frekvence, pusťte si tu alfu, protože alfa je klidnější frekvence, blížší tetě a deltě. Když budete v betě a budete něco řešit před spaním, budete řešit něco do firmy a podobně, tak je to jako složitý, ale jakmile si jdete číst, nebo si pustíte tu alfu, tak se sklidníte a jdete krásně spát. Další, co tady máme, ještě tip, tak je ještě i sport nebo nějaký pohyb, ale to jsme se bavili, že jo, to je fakt podstatný. Lidi si myslí, že budou kvantovat jak králové, ale neuvědomují si, že když budou jako v takové té energii, že se nehýbou, tak na nějaké dimenzi jim to nebude fungovat, protože oni se nehýbou v té realitě. A když my chceme rozhýbat energii, rozhýbat i naše třeba emoce, chceme se cítit lépe, tak pohyb nám zase vyloučí endorfin, serotonin, najednou máme radost, cítíme se líp. Takže ten pohyb je opravdu důležitý. Navíc tím odstraňujete stres těla, že jo? Takže doporučuji, nějaký pohyb si zařaďte. A co tady máme poslední, což ráda říkávám, je sebeláska. Pojďte se mít rádi takový, jak jste. Přijměte se. My si vytváříme spoustu zdravotních problémů z toho, že nemáme sebelásku. Že chceme na sobě furt něco měnit. To je v pořádku, že chci něco měnit, ale já to měním proto, že mám ráda seberozvoj. Ale to neznamená, že si budu říkat, že jsem blbá, protože potom měním strukturu svojí vody, že jo? A to nechci. Takže pojďte se zaměřit na tu sebelásku. Sebeláska je o tom, že máte nějakou i rovnováhu mezi přijímáním a dáváním. Když pořád dáváte a dáváte a dáváte a myslíte si, že budete víc dávat, budete víc dostávat, tak pozor, tohle je trošku takový error v Matrixu. Takhle to není. Vy moc dáváte, takže přitahujete realitu, abyste dávali ještě víc.
je potřeba najít rovnováhu mezi přijímáním a dáváním. Dávejte méně a možná více dostanete. Taková jako výzva pro vás. Ono samozřejmě, pokud vůbec nedáváte, tak je logické, že začnete dávat a začnete i dostávat. Ale pokud to přeháníte, tak se zase už takové té energie, že už je to moc. Je potřeba najít tu harmonii mezi přijímáním a dáváním. A co se týče sebelásky, tak je ještě potřeba, následujte svoji vášeň. Je něco, co jste si dlouhodobě nesplnili, nějaké vaše přání, který jako chcete, co přejete si tady zhmotnit, pojďte si zatím. Udělejte si ten postup vesl, přijdete si do skupiny kvantování, kde to máte všechno natočený, můžete si to tam zopakovat a začněte si zhmotňovat to, co si přejete. Protože pak vám najdou ty hormony, budete se cítit lépe, budete zdravější, budete mít stabilnější emoce. A tohle pole kolem vás bude a tím vy posunete i ostatním. Vy je inspirujete a zároveň i vaše rodiny, vaše děti. A ještě tam je jedna taková důležitá věc. Jak jsem říkala s těma alergiemi, že jsme pracovali s tím dítětem místo s tím rodičem, teda obráceně, s rodičem místo s tím dítětem, tak uvědomte si, že když vy něco v sobě heknete, ať je to teda fyzická, mentální nebo energetická úroveň, vy tím posunete celý rod. Vy posunujete nejenom své rodiče, prarodiče, ale i svoje děti. A nádherně to jde vidět. My jsme třeba řešili sebehodnotu u klientky, ona si neumí říct o peníze. No a ona začala dělat coaching a ona furt, když já se neumím říct jako tu tisícovku na hodinu, říkám, hele, to nastavíme. Jo, prostě jsi NLP coach, máš danou tisícovku, to už máš daný v tom systému. No a ona měla furt jako blok a neuměla to říct. No a vlastně, jak neměla tu sebehodnotu, tak jsme na tom pracovali. Opravdu jsme došli do hloubky. Ona zjistila, že tam má programy její mámy, babičky, ještě tam něco tam jsme tam našli. Ona to všechno přenastavila. A normálně její mamka v práci šla do své síly a postavila se tam šéfové, že takhle se po ní vozit nebude a ukázala svoji sebehodnotu hnedka ten druhý den ráno. My jsme vyřešili její sebehodnotu a její máma to hnedka vyzrcadlila. A takhle to vyzrcadlí i ty vaše děti. Jo? Takže dobrý je, že když vy začnete na sobě makat, vy posunujete fakt celý svůj rod. A to je náš úkol, protože kdo jiný to tady bude řešit. Že jo? My vědomí lidé víme, že máme tu sílu cokoliv změnit. Nebudeme to zase všeobecňovat úplně do cokoliv, protože měla jsem i klienty, kde už ta nemoc byla na tak pokročilé fyzické úrovni, kde už jako to spíš šlo jenom zmírnit příznaky. Jo? Třeba pokročilá rakovina například. Ale několik typů rakoviny se dá taky heknout. Jo? Takže pokud máte někoho blízkého, třeba to, co má někdo fakt závažný onemocnění, tak pojďte, vysvětlete tomu ten systém, co jsem vám dneska řekla. Na všech těch dimenzích je potřeba udělat změnu. Ten člověk, kde turma, on musí jít turma. Prostě ho vemte a otočte ho a jde turma. Řekněte mu, co jsou tvoje váše, co si chceš zmotnit ve svém životě. Jo? A vytvořte mu představu, kdyby byl zdravý, co by dělal. Nebo kdyby se mohl teď zázračně vyléčit, co by dělal. Nastavte mu prostředí, ať má doma dobrý prostředí, ať se neobklopuje už toxickýma lidma. Aby se mohl vyléčit, potřebuje oxytocin, hormon lásky, potřebuje obejmutí na rovinu. Vyleďte jeho přístup k realitě. Naučte ho, že se může napsat po naučení, když cítí nějakou emoci a tím změnit tu emoci. A pak podpořte ho, ať změní své programy. Jo? Ukažte mu, že třeba, já nevím, ukažte mu prostě to, co jsem vám dneska řekla. Ať si pustí nějakou meditaci na lítost, nebo ať si zpracuje tady ty nízkovibrační emoce, protože tohle všechno ovlivňuje to, jestli se vyléčí nebo ne. A zároveň vás vyzývám v tom, abyste šířili tady tu know-how, protože podle mě tohle bychom měli všichni vědět už jako při nejlepším, už od školky, od základky, aby jsme uměli s tím pracovat. No, takže to je asi pro mě dneska skoro vše, ale jak říkám, zpracujte si emoce, svůj mindset, pracujte s energií, přitahujte si zázraky, protože o tom to tady je. A uvědomte si, že tady je ve světě dualita. My bychom vlastně nemohli bez toho, aniž bychom věděli, co je smutek, prožívat třeba radost. Aniž bychom věděli, co je emocionální bolest, se třeba nebudeme vážit toho, že máme lásku v životě. A tady to takhle funguje, ta dualita. Je to jenom momentální nějaká frekvence, všechno se dá změnit. Takže, jak já říkávám, bez temnoty nemohou hvězdy zářit. A to je potřeba si zvědomit. Takže já vám moc krát dneska děkuji. Ještě jednou, moje jméno je Chris Serafí. Vyzývám vás, přijdete si do skupiny kvantování, děláme různý superkurzy i zdarma pro lidi, aby jsme posunovali vědomí planety společně, protože o tom to tady dneska je. Potřeba se spojit a šifnout tady ten svět do vyššího vědomí. Takže já vám moc krát děkuji. Chris Serafí, Fractal People, Andělé Bali a skupina kvantování. Děkuju. V případě se můžete stavit za mnou, já vám na něco případně odpovím.